Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z po dlouhé době s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za trpaslíky. Taková menší rekapitulace, co všechno vlastně musíme dělat tady, aspoň v krátké kampani. Ještě Mlžnou horu, ta je prosím pěkně tady a je nezabraná, takže to je easy. A čeká nás ještě Ziflin a Černokamenný most. Na ten se teďka podíváme za chvilku. Věkovitý dub. Jo, počkej. Já jsem blbej. Kterýkoliv 8. Oh, tady je to všechno. V té dlouhé je to všechno. V té krátké jenom 8. Oh. Takže to máme splněno. Takže ještě porazit chaos. Aha, takže tohle vlastně vůbec nemusím dělat. Ani ten věkovitý dub. Cool. Jako, jasně, tak... Ono to není nic náročného, že to bychom dali, ale je to spíš jenom otázka času, že bychom prostě museli díl hrát, což... upřímně asi už není potřeba. Mlžná hora, ta je tady nezabraná, možná skejvini tam budou zalezlí, těžko říct. Ale ještě máme teda Karakzy Flynn a Černokamenný post. A to teď jsem se koukal, a nejenom my máme vztah. 142 na 582 na 580. Cože? A já jsem si říkal, co? Jak 582? A já to mám u všech. 702, 580. On vyšel nějaký patch na diplomaci, jsem si zase nevšiml. A je to možné. No. A my máme tak dobrý vztahy, že... já bych docela rád udělal teda konfederaci s Klalem Angrund, což by rozšířilo moji říši ještě víc. To by bylo strašně super. Ale zase Ziflin mi přidává ty území do cíle, nebo do toho, do těch úkolů, takže... Ale ne, devět... Ano, budeme silnější. Já jsem říkal, že chci, aby všechno bylo modrý v téhle kampani. Takže teď bude všechno modrý. Tak, výborně. To nám trošku zhorší vztahy, protože konfederace, že jo? Ale to bude jenom na chvilku. Pak se to zase zlepší, takže to je výborně. Takže jsme získali... s armádou, které velí Grombrindal, kmeny zelenokošců. Okay. Tak, máme obrovské nové území tady. Myslím, že pohraniční knížata z toho nebudou nadšená. Stejně jako z toho nebudou nadšení tady lesní elfové. Získali jsme nějaké armády, pravděpodobně ano, když jsme v minus 329, pro boha. Belgar železné kladivo, to je hezký lord, to je fakt pěkné tohle. Je duch? Pá jako duch? To jsou nový ikonky, to musí být z toho DLCčka, které rozšířilo trochu ty trpajzliky. Ale... No jo, on vlastně, on jim dal Angrundu, tam je nějaký nový začátek, ne? Myslím, že jde začínat za ně. Jenže, ono to přidali i přísežné zlato, ale tu mechaniku, ve kterého využívám, už mi to do téhle kampaně nedalo. Bych musel začít znova kampaň. No, takže tady postavíme... Ježišmarja, to je bez debat tohle. Tak, ale teď by to chtělo, kdo je nejsilnější hrdina? 19, 4 a 6. Ještě někoho mám, nějakýho chudáka, to se asi brzo dozvím. Tady se rozšiřuje chaos mimochodem. Oni jsou ještě na moři? Oni jsou ještě na moři, co? Myslím si, že tohle už můžeme asi... Od to půjdeme sem. Barundin, jsi tady. Tady máte hoši.
Tady to je docela zajímavý, nesmrtelnosti dáme rozhodně, tak tady jsou, tady je princ, kterýho bych chtěl zničit, jenže on se mi tam to a tam je tak, tady je tak debilní pohyb s tolika ztrátama, že já ho spíš potřebuji vylákat zase pryč a tady nám přichází další armáda, takže my se posuneme asi, pryč trošku, tak a takže tak, tady máme pekelnou jámu, v tom sídlí Lun, výborně, a zabrali jsme i Kislev, paráda. Kůže by byly hezký, ale chce to spíš asi tohle pole ječmene narůst, zvednout. Tak, takže tady máme tři armády, tady by měla být ještě nějaká čtvrtá, není tady čtvrtá? Bechafen, co v Bechafenu? Počkej, já v Bechafenu nemám. Nemám. Nemám peníze ani už stejně na to. Kde máme nějaké armády? Nemáme. Tady máme armádu. Chceme ji dostat odsud. Tady máme jednu a půl. Kargund tady sídlí a Durak zde verboval armády, ale uvidíme. Že bychom vyrazili s Okrym do bitvy. Můžeme. Budeme tady mít celkem pět armád. Uvidíme, co přichystá chaos. Tak, Rungny, ty pojď sbírat poklady. Dej nám Grok. Silný Grok. Fix Coulson pojede. Oni tady žádný nejsou chaosáci, takže ten pojede. Může jet rovnou. Sem se spojí. Já potřebuji takhle na ten východ, tady zničit Lámiu asi a zabrat tu Mlžnou horu. My tady máme armádu, která je ovšem zase klasika z dosahu, že jo, takže možná zkusíme posunout takhle na kraj a dáme do toho a tak. Tady obléháme, takže budeme dál obléhat. Tady máme agenty. Počkej, budeme to brát postupně asi, Nebo v tom bude takový zmatek, že se v tom nezorientuju. Nikdy. Řád učenců. Já jsem chtěl s ním, s Fimburem jsem chtěl trošku tady podsuchat tohle Parchanta. Uvidíme, jestli se to podaří, asi úplně ne. Tak, a vy tady co můžete dělat? Armáda, útok na jednotky, sídlo, útok na posádku. Hele, výborně, tak jdeme útočit na posádku tady. Ale to nejde, ne, když jsou oblíhaný, no jasně, sakra, tak nic. Počkej, kolik ty máš úroveň? 13, ty jsi tady mohl... Mohl ses tady trénovat, podobně jako tento. Specialista, tak, výborně, a zamnil. Tady máme Zamnila. Hele, Zamnil a tady je nějaká krysa. To asi nezabijeme, krysu. 17% na kritický, to je docela nemilé, to se mi nechce riskovat. Hudba je tu hezká. Moc hezká. Tak, a naše nově nabité síly. Já si myslím, že naše nově nabité síly by se měly nějak spojit, asi. On nemá vůbec upgradeovaný ty města. A ty svý původní tady ty jo, ale... A to je vlastně všechno, počkejte, jedno provincie. Dar a Izor, jo, to je všechno jedna provincie, ok. No, takže s tebou... Vyrazíme asi, má ještě pokřivený měsíc, ještě existuje pokřivený měsíc, on se stál hodně sem k Bretoncům a k říši. Tady jsme ho vytlačili. Takže ty se v rychlosti přesuneš sem, tady od něho, od Fennyho Plešouna si vezmeš armádu. Počkej, má hodně těch broukových hraní, nebo jenom těch hraničářů, ale ne. Já zase tolik těch hraničářů jako úplně nepotřebuju. Kolik oni mají? 160 dostřel. A kolik má normální takový kušník, jako?
Počkej, kde je kušník? Oni jsou tady až, aha. 160. Protože jsem myslel, že oni mají větší to. Kolik oni mají? 22 střeliva a 21 zranění střelbou. 22 střeliva a 21 zranění střelbou. Mají méně střeliva, hraničáři. 137, údržba 125. OK. OK. Tak jo, dobrá. Tady máme Halkenhafa, hvězdoplavce. Halkenhaf, to je armáda teda. Jsem zvědavý, jak na to budou reagovat tady ostatní frakce. Tebe tady zatím asi necháme. No, ty nejsi vevnitř úplně. Tak, jdeš dovnitř. A technologie ještě, obrana. Hele, když budeme mít těch hraničářů, tak dáme ty hraničáře. Pak dáme růst asi. Výnosy. Asi dáme zdanění, protože... Tady určitě, tady jsme na max, takže daňová sazba. A... Tady ještě stavíme, ale to je dobrý, jak je tady přebytek. Dvě kola, no tak to je krásný. Tak daňovou sazbu asi dáme taky. Nebo náklady na stavbu budov. Že bychom... Máme daňovou sazbu, tak potřebujeme peníze. A co tady se děje? Tady bude zase spoura vlastně. Do prkínka. S těma spourama taky. Tady potřebujeme tohle ještě. Tak a všechny peníze dáme. Jo počkej, já nemám peníze vlastně, když jsem blbej. Takhle, nemůžu. Jak to, že mám minus 652 zase? Co jsem udělal? Co jsem udělal? Nekrar chce zase mír, jasně, ne, neexistuje, s Bohem. Tak, to jsem zvědavej, jestli ještě někdo přijde s něčím. Ale. No. Jsou Bretonci. Asi tady spouřili zrovna Bretonci, to je ženská stínku. To jako úplně nevím, jestli dáme. Tak můžeme si to zkusit zabojovat, ale úplně nevím, jestli to dáme, tak jdeme na to. No, stojíme proti jízdě, naštěstí jenom... Na blízko, není tam žádná střelecká jízda. Problém je ale, že... Mají tu hrdinku, tu šlechtičnu. Která nás bude zlobit. Ale ta jízda je slabá poměrně, tak snad jako... To je fakt úplně jako nejlehčí jízda. Ani šlechticové nemají na koně tady, takže... Snaží se nás obět po křídlech. Palte na ně. Palte na ně, musíme trošku podsuchat tu jejich střeleckou jízdu, aby šla do háje. Takže takhle. Tak. Jízda jde do háje, palte sem.
Držte pozice. Druhý útok. Horníci, držte pozice. Ne, držte. Ta se naštěstí drží zpátky, takže... Tak úplně nehrozí něco. Nás objížděj. Tady cítí... jakési slabé místo. Takže... si myslí, že nás takhle budou objíždět, až najdou mezeru, ale... to se pletou, pánové. Pojďte. Vy zautočte na ně, vy se stáhněte sem. By zautočil ze všech stran najednou. No. Tak udělá líp. Vy zautočte na ně. Palte. Před! Výborně. No, tak tohle bude vyhraný. Stát. Pal. Pal. Stát. Zpět. Mě zajímá, jestli ona bude bojovat furt. Auč. I přesto, že... už nemá žádnou armádu. Ale jako fakt? Kde máme ty střelce druhý? To je tady. Šajt. Jo, už ne, už zdrhá úplně. Ha, OK. Byla bitva teda. No, ale aspoň jsme ji vyhráli a můžeme v klidu. Počkej, já nemůžu na to, no proto můžu. Ukazatel nějaký divný ukazatel. Palte. I když to už asi nestihneme. Spíš tohle. Zkuste zautočit na tohle. Jestli nějaký zabijete, ale to asi... něco bychom mohli. Už asi nic. Dobrá. Vítězství. Hrdinské vítězství. No tak to byla velice chabá vzpoura. Jako tomhle regimentu se dařilo docela dobře. 22 jich zabili těch horníků z tohohle. A kdyby útočili všechny ty jejich jízdní regimenty zároveň, plus by tam byl i ten šlechtic, tak... jako šanci asi neměli, už jenom početní převahu jsme měli větší, že jo, ale... takhle to bylo... jako velice slabé. No uvidíme, co se tady bude verbovat asi nebo něco a... jo. Jo. Bankrot. Trpaslíci zbankrotovali, no tak to... Prej, tady nikdo nejede, tak to je v pohodě.
a jich tady 6. Ještě dál tím větší tyjo, ty armády. Oni jdou do vnitrozemí, ale ty si tady budou si muset poradit knížata. Já mám takový neblahý pocit, že budu muset zrušit některé armády. Takže vás přesouváme dolů, stejně tak jako vás. OK, tak máme tady 23, 9 a 5. V té druhé armádě 6, 8 a 4. OK. Hele, fakt musíme zredukovat, zeštíhlit, zkonsolidovat a vůbec celkově. Tak, ty běž dolů, budou tam dva. A tebe, kamaráde, kde se to dělá? Tady se to dělá. To je nahradit. Nechci nahradit. Jo, ono se to vlastně dělá stejně tady. Tak, dobrá, to by bylo. Teď to samý potká i vás. Kanon si nechám. Tyhle... Nemůžu naraz, jo? A, můžu, super. Vás taky pryč. A... Vás pryč. Tak, už jsme jenom minus 250, to je hezké. Máme ještě nějaký pohyb? Ani ne, tady nám nic nehrozí. Takže bychom se pohli takhle. Přidali mu ten zbytek a... Tradá... Tradá, tradá. Jak to, že on získává ztráty, když je uvnitř? Ha. Jo, protože jsme v minusu a máme nula. Jo, všichni získávají. OK, jsme v minusu, máme nula. Dobrý, chápu, chápu. Budeme muset nabrat... Počkej, to je blbá situace teďka. Já potřebuju nějakého pokladníka, který mi... Vezme poklad. Vezmi poklad. A proto. Tak, už jste spokojený, máme nějaký finance. Už se jako přestáváte bouřit, trpajzlici. Ne, ještě se nepředpovědám, ne to. Ještě to ne, ještě se k ním ta zpráva nedostala až sem. Ty mě tady docela štveš, kamaráde, a 24% není mnoho. To zkusili. Všichni jsou oslabený a docela jako hodně oslabený. To je docela blbé. To je to, co jsem si myslel, no. Z pochodovýho do táborového to nejde na 50%, jenom z normálního, no. Tak nic. Kde pak seš? Ty jsi tady, kam jedeš? Počkejte, někdo jiný. Nějaký většinej prznitel. Ne, pozorovatel, OK. Těsně vedle. Ta bestie zmizela někam. Chystá přepadení určitě. My se pohneme jenom na 50%, abychom si dali postavení, tak. Tak. Teď bychom tady měli být schopni bojovat. Tak. Jo, vidíte to, tohle jsem tam mohl dát někomu. Já nevím, hoši, třeba vám. Spokojený jste, tak jo. Posádka sídla to schytala, jsme je obětovali. Ach jo.
Tak, nějaký penízky jsme z toho dostali, hele, už jsme v plusu. Už jsme v plusu a už si nestěžujou. Výborně, výborně, takže to je tahle věc, ten se samozřejmě stále drží z dosahu. To je... něco tak neskutečně hnusného, podlýho. Jo, Thicku Skolsne, ty ses vydal a ty se zase vydáš zpět. Stejně jako dvě tyto armády se vydají. Zpět. Barundin. Tam jde pro lepku. Tenhle Barundin pojede asi sem, hlec možná. Tady to vypadá, že by se mohl hodit. Někde. Larx by mohl zautočit na tohle joudu. Může zautočit na jednotky. Zkusí 46%. Úspěch, krásné. Jo, hezké. Tak a... co to tohle za... že to vypadá jako Gandhi chvíli, jsem si říkal, to je Gandhi, a to je nějaké... nekromant s maskou. O, neúspěch, OK. Tak jo. No, duch. 29, ten je dobrý, no. Ten je dobrý, toho si asi necháme. Ale kam s tím? Půjdeš takhle. Tady máme dalšího, trojkovýho. Toho je mi líto, ale... není potřeba. Tak. Vikram. Vikram Kamenovous. Oh, jo, my jsme tady budovali další armádu vlastně, že jo? OK. Ty potřebuješ tohle pozbudit. A to bude všechno z tohohle kola asi. Radši nebudeme utrácet, protože nevíme, jak to bude tady s těma našema. Jo, už, oni už přestali rebelovat, takže v pohodě, už nemáme ztráty, to je krásný, to jsem rád. Tím pádem se můžeme spíš přesunout. Semhle, měli být spolu, asi, uvidíme, možná. Tak, máme nějaký zášti, no, máme nějaký zášti, to je blbý. Koukneme příští kolo, tak, teďka uvidíme, co nám přinese. Kolo číslo 142. Skrolk mír, tak to víš, jo, skrolku, to si uhodl. A Strigoská říše chce mír a nabízí mi 6000, to je hezké, no, ale já radši dobiju to vaše sídlo a zbavím zemi vaší existence. OK, máme tady velkýho bose. Tady máme bestie. Počkej, to jsem si chtěl, zase dělal nájezd, jo. OK, počkej, kde? Je tady někde, OK. Sám Archeon. Tady máme. Archaon. Morkarova zbroj. Co náš Grombrindal? Grombrindal má velice shit vybavení. Bude trapas v boji, když bude mít jenom takhle. Tak. To bude lepší, hele. Pojď, jo. Teď nebudeš za trapáka aspoň chvíli. No, myslím, že je to jedno, tři naše armády si s nějakým Archanem poradí úplně s přehledem. Takže, Grombrindal. What? Prák. Na Prák se mi moc nechce. Spíš se usídlíme tady.
A dáme přepadení a uvidíme, co bude dělat ten Jouda. Tak dál. Okry. Hele, zůstaň tady. Přepadení. Fix Colson. Fiku, bych to chtělo zajet co nejrychleji. Stíneš to tam? Aspoň abys stihne to tam. Sice, tři kanóny, ty kráso, tři kanóny. Dva kanóny a vyvolení. A zase čarodějovy ostrovy mi zničí, to je hnus. To je hnus velebnosti. A kde ten čtvrtý? Tady byly čtyři, ne? Nebo tři? Tři? Tady jsou dva, to víme. A to asi s tím poradí řád učenců. Ale... Tak. Barundin. 10 000 a úderný meč. By potřeboval někde zastavit a vyléčit, chudák. Tenhle Barundin... tady vypadá, že si s nima poradili. Poraniční knížata. Jo, tady probíhaly bitvy. Okej, tím pádem, hele, no nekecej, on se nikam nepohnul. Teď se pohne. Staň stát! Vobludo jedna zubatá. Proto. Hurá. Konečně, v Sorana. Mi tam pil krev. Doslova. Doslova mi pil krev. A... vy... máte krásné bodíky. Tak. S tebou budu chtít jet tady asi na tohle Trera. Takže sem a sem. Výborně. Barundin, pojď na jich. Pojď na jich. Tady je blbá ta? Jak to, že tady blbá? Proč je to tady blbé? Fimbure, můj zlatý, drahý Fimbure. Co s tebou, Fimbure? To porazili toho Joudu tady? Vypadá to, že jo, Boris ho porazil asi. To je skvělé, že ten svět takhle drží pohromadě, že ostatní frakce také se připojují. Taky co jim zbývá, že jo, když porazí nás, tak porazí všechny ostatní, ale... myslím si, že je hezký, že jsou jako takhle aktivní. No. Okej, jak to tady... ještě stavíme, ještě chceme beranidlo, dobrá, tak příští díl by mohla být bitva. No. Tak, ještě... ne, to už by bylo tři kola, tak to nic, tak pokračujte. Škoda, že nemůžeme poškodit hradby nějak. Tady útoč na posádku. Z tebe bude super agent. Zamnil. Co může? Poškodit hradby. No výborně, tebe jsme potřebovali, ale tam. Ne tady. Poškodit hradby a hranit. Zranit hradby. A Belegárovi dáme tuhle. Tak, bum, to už je moc. Já víc nechci těch zabíječů, tak takhle, necháme si dlouhovou sí taky. Výborně, a to znamená, že čau a... jako... jako jo, no, ale... čau. Takže tak. To je taková armáda, jakože... z městska. Veřejný pořádek je všude na prd, to je hrozný. To je tím, že víš... se objevil ten chaos, nebo... Onward.
Tohle jsem ne, růst, možná asi ani ne. Zranění pro hromovládne, udržování jednotek pro artilérii. To získáme nějaké finance. Kargún, kargúne, co to by dáme, kam to dáme? Tak. Dobrá. Tak, tak, dáme další kolo, uvidíme, co se stane. Jasně, zase jsem se mohl pohnout o milimetr s jedním hrdinou, že jo. No. Tak. No, vlastně říše. Kastelán stavitel Baltazar Geld tady na severu. Oj, narazil na chaos. Tak to má B. Zároveň co ty chaosáci tam na východu, na tom severovýchodu, jestli se vydají, jestli se zachytí do našich přepadení tam, by bylo docela dobré je přepadnout. Ovšem zase rád bych na ně udělal trpasličí férovku, tři armády na jednu. U toho Archana by to bylo docela dobrý. Tam by se mi to docela i líbilo. A já vlastně potřebuji teďka ty tři sídla a porazit ten chaos a máme hotovo. Máme s trpaslíkama hotovo. Což je na jednu stranu fajn, to je konec, ale na druhou stranu bych to klidně, já si to možná budu pak hrát asi chvílema sám. No, na to se mi nebude čas, takže nic. Ale rád bych to hrál dál, no. Jsem chtěl opravdu ovládnout celý svět. Mít všude trpasličí sídla, prostě všechny porazit. Ale tak. Ono už teďka je to dost na dlouho. Jop, čarodějovy ostrovy padly. Opět. A obléhání Lašíku probíhá. To ať klidně probíhá, protože tady přijdou dvě armády a vyklepnou vás jak nic. To bychom se možná mohli... A teď už to ukazuje... Tak. Znova. Holka, to by se nějak nedaří, ale. To by se nějak nedaří. Kde byl ten pokus o přepadení? Tady se blíží nějak. To je úplně u středu, že jo, takže... No počkej, tak jako tady, anebo tady, jako... No, a tady byl další. Oj, tady jsou další. A to jsou gory, to jsou jenom Ungoři a Gorové, to je armáda. Čarodějovy ostrovy, jasně, Lašík, jasně, jasně. Zášť byla odstraněna. Jasně, dobré. Dobré, dobré, tak. Vy, co můžete, útok na jednotky. Jak to vypadá? Vypadá krásně, jak se mi to líbí. A... asi tohle. To si necháme nakonec, protože mě se to teďka úplně nechce bojovat, jako. Já bych to chtěl zabojovat. To by asi potřeba zabojovat. Ale nechci to bojovat teďka v tomhle díle, protože to bychom nedali. Takže jinak. Jo, a tady máme další bitvu. Ha, takže to je fakt. To je. Jo. To je paráda. Neúspěch, jo. Je pato. Ne, přesouvají mě tam. Jo. Tady se dobře levluje. Počkej. Máme tohle, tak. Já jsem to nechtěl přesně. Ne. Jo, tady je ta čtvrtá, ale to není tahle. No není, kde byla? Musela být schovaná v nějaký mlze, nebo?
Ale problém, že tady mám jenom 3 armády. Kde je ten... Kde je tohle? Jo, to je tohle. Jo, je to... Kde je ten... ta krysa? Nevím. Krysa nám nějak... Krysa nám nějak zdrhla. Se schovala zase někam. S tebou... To battle... Snížení vitality... Hele, prohraní čáře, ty jich máš pár, tak... Dobrá, pošleme tě tam. Pošleme tě proti těmhle s těm bestiím. Tady budeš čistit říši od bestií. Je super, jak s tím chaosem se tady objevily i ty bestie, že jo? Protože bestie jsou... součástí těch... Oni jako jsou součástí, ale chaos... nedělá problémy se jich zbavit prostě, jo. Zase na druhou stranu. Takže... co kdybychom vzali tebe a šli si poradit... tady s tímhle s tím. Otázka je zase na druhou stranu, jestli to je potřeba. Že to je nezajímavá armáda. A já si myslím, že Zark Moskobuch si s tíma klidně poradí. Jsem se vydal zbytečně asi. Asi jo. Nevadí. Hele, Kislevané tady formují jednotky. Okej. Okay. Tak už zbývají jenom tyhle cty, no. A ještě teda mý pokladníci. Hele, ty bláho, já s ním musím fakt někam... Já s ním musím na pevninu, hele. Tam by se vyléčil. A ještě jeden je tady, ne? Ten tam, ten na tom taky není úplně nejlíp. Ten taky to... schytal. No dobrá. Jako mapka je docela modrá, no, ale chtěl by to ještě více. Tady by to chtělo ještě spojit všechno do modra hezky. A to žlutý se mi tady vůbec nelíbí. Co je, či je tohle pro boha? Říše, říše tady prostě vlastní... Fildorf. No dobrá, čekají nás příště, nás čekají teda dvě velké bitvy. Jedna o Arkanovu černou věž. Jedna o Lašík. A no, možná jich bude víc, protože tady se blíží zase síly chaosu. A máme zde dvě armády, a máme zde dvě armády a ještě tady máme další pátou. Tak uvidíme. Příště bude teda asi hodně bitev. No, spíš tak dvě maximálně, protože se toho víc asi do toho dílu stejně nevejde, ale budou bitvy. Takže jo, pro dnešek je to všechno, já vám tak moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za trpaslíky a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště, tak čau.